asi historicky vůbec největší propad. Ten válečný konflikt na Ukrajině, předtím covid. Podívejte, oni odírají český lid. Úplně zbláznili. Ale 100 milionů korun. 100 milionů korun. Přesně. Ano. Nevyužili ten správný moment. Co byste vlastně vy udělal, kdybyste se stal ministrem zemědělství a mohl rozhodovat? Zhruba 70%. To jsou miliardy. To jsou miliardy, no. Jako jen to zemědělství. Nyní máte šanci něco změnit. Freshstart.cz se přihlásil do soutěže Nastartujte se a vás moc prosíme o to, abyste projekt podpořili svým hlasem. Odkaz na hlasování najdete v popisku videa. Děkujeme. Za poslední 3 roky dramaticky zdražily potraviny. Máslo o 43%, vejce o 42%, brambory o 50%. To jsou všechno srovnání tohoto léta s létem roku 2021. Kdo za to zdražení může? A opravdu se máme radovat, když nyní ty potraviny zlevňují o pár jednotek procent, když předtím o desítky procent zdražily. To všechno probereme s mým dnešním hostem, s Martinem Šebestiánem, který je zemědělským expertem a bývalým ředitelem Státního zemědělského intervenčního fondu. V tomto prvním dílu Ekonomie polopatě. Dobrý den ještě jednou. Dobrý den, děkuji za pozvání. Děkuji, že jste přijal a nemůžu nezačít tou otázkou, která se přímo nabízí. Sledujete určitě diskuzi, kdo tedy podle vás, samozřejmě jste zástupce zemědělců, takže se dostaneme do větší hloubky, může za to zdražování, které stále vlastně trvá, když se podíváme na to, že ceny potravin jsou o desítky procent dráže než před 3 lety, než se vzedmula ta velká inflační vlna. Tak víme všichni, co nás potkalo, vlastně co se dělo ve světě, začátek, nebo ten válečný konflikt na Ukrajině, předtím covid. Vlastně na to reagovaly burzy, ty se nám vlastně úplně zbláznily. A já když to vemu od začátku, od těch zemědělských komodit, tak vlastně sledujeme ten vývoj. A z těch posledních měsíců, řekněme roku, roku a půl, tak ty ceny zemědělských komodit zásadním způsobem klesají. To znamená, ať už jsou to obiloviny, olejniny, živočišné produkty, tak vlastně ty ceny jdou dolů. A zemědělci se v současné době dostávají na úroveň, že už některé komodity vlastně vyrábějí za podnákladové ceny, pokud porovnáme ty výkupní ceny. Tahle ta věc se řídí vlastně světovým trhem, světovými burzami. A ještě k tomu potřeba říct, že i u nás vlastně jsou buď ty ceny srovnatelné, co se týče výkupu zemědělských komodit, nebo jsou v některých případech o 5 až 20% nižší, než jsou ty ceny na těch světových burzách, když to tomu třeba u pšenice. Proč jsou nižší? Je to vlastně ve většině případů o tom, jaká je vlastně závislost těch našich prvovýrobců na té dané komoditě. A vlastně my třeba u obilovin jsme velký vývozce, takže vlastně na to tímhle tím způsobem můžeme říct doplácíme. Když jsme velcí vývozci, takže máme tady přebytek. Máme tady přebytek. Takže ty ceny pak klesejí ještě pod tu burzovní cenu. To se ustavuje někde v Paříži, ne? Ano, ano. To třeba u pšenice, ano. Máme tady německou burzu a tak dále. Ale když se třeba podíváme, za co se vykupuje mléko v České republice nebo v Německu, tak vždycky je tam určitý rozdíl buď v haléřích nebo do 1 koruny. No, co vím, tak mlékárnice si také stěžují, že ty ceny jsou podnákladové, ty výkupní. Takže vlastně, co je tím úvodem? Protože člověk vlastně si říká, tak teda potraviny jsou drahé, ne, už jsme si tady citovali ta zdražení, ale přitom se tady dozvídáme, že pro zemědělce jsou naopak příliš nízké. Jsou příliš nízké a vlastně viděli jsme to všichni, co se stalo zemědělcům a nám, spotřebitelům a občanům vlastně v posledních letech s energiemi, s pohonnými hmotami. Vlastně je to otázka těch vstupů, který vlastně, ať už v zemědělský nebo v potravinářské výrobě, samozřejmě zásadním způsobem tu cenu ovlivňují.
Jo, účinné látky, hnojiva. Například vlastně zemědělci museli de facto opustit tekutá dusíkatá hnojiva a přejít na ledek, protože ta cena vlastně výroby těchto hnojiv, která je závislá na energiích, je vlastně pro ně v současné době neakceptovatelná. Takže zemědělci vlastně mají drahé vstupy. Už jste to zmiňoval, třeba ta hnojiva, ale vlastně nemohou kvůli těm burzovním cenám, které jsou takto ustaveny, prodávat dráže nebo kvůli vysoké konkurenci? Vlastně není možno v Evropě prostě zobchodovat nad tu cenu. Ta určuje vlastně tu politiku cenovou a ve většině případů, když se jedná i třeba o přímý prodej, řekněme nějaké komodity i do řetězců, tak vlastně se ty ceny, které jsou zveřejňované buď tou burzou nebo třeba cenovýma hlášeníma, který dělá Státní zemědělský intervenční fond, vlastně respektují. Takže ty ceny prostě jsou takové, jaké jsou, zemědělce neuspokojují, chtěli by vyšší ceny? Určitě. Myslím si, že se to zásadním způsobem vlastně už loni a i letos se to projeví v té ziskovosti toho odvětví. Půjde dolů. Určitě půjde dolů. Je potřeba zase přiznat druhou stranu, že v tom roce 2022, protože se ještě neprojevily v té produkci ty ceny těch vstupů, byly zalevno nakoupený hnojiva a tak dále, tak tam vlastně ta profitabilita hlavně v té rostlinné výrobě u zemědělců byla vysoká. Na druhou stranu řada zemědělců, kteří se specializovali nebo specializují na tu živočišnou výrobu, na těch polích vyrobí většinu to krmní obilí nebo ty krmiva vlastně pro ty zvířata, tak ty na tom tolik neprofitovali. No to se tehdy vlastně říkalo, že zemědělci, podívejte, oni odírají český lid, protože dívejte, jaká třeba ta velká zemědělská družstva, velké agropodniky mají zisky. Ty nárůsty tam tehdy byly stovky, v některých případech snad i tisíce procent. Takže to jde zatím to a nyní říkáte, že tedy dojde ke kompenzaci. Nyní je ta situace obrácená, ale už je bohužel obrácená druhý rok a je potřeba si říct, co to vlastně pro ten zemědělský sektor znamená, jakým způsobem to řeší v ostatních státech, protože vlastně tady to, nechci říct úplně přímo zhroucení trhu, ale to výjimečnou situaci reflektovala i Evropská komise, která vlastně otevřela takzvaný krizový rámec. A ty státy vlastně můžou, nechci říkat úplně ad libidum, ale mají velice jednodušší způsob poskytování státní pomoci do zemědělství. Jiné státy než České? Všechny státy v Evropské unii. Takže... A je na tom státu, jestli to využije nebo ne. A jak vlastně vnímáte tu situaci v Česku v tomto hledisku, tedy v nějakém mezinárodním srovnání? Protože často slýchám, že třeba Polsko je, co se týče své dotační politiky, daleko vstřícnější, štědřejší než Česká republika, že to vlastně je jedním z těch důvodů, proč třeba tam jsou tak konkurenceschopná jablka. Tak určitě jsou to otázky, které jsou jako v tomto případě na místě, protože ono nejde jenom o dotační politiku. Já sice začnu dotační politikou, ale samozřejmě ta politika státu vůči tomu sektoru prostě zahrnuje i další, řekněme, fiskální nástroje ty politiky, které prostě samozřejmě tu produkci zásadním způsobem ovlivňují. A u nás vlastně, co se týče dotační politiky, tak ta mimořádná pomoc, řekněme, ta státní, mimo vlastně ty mantinely Evropské unie, není moc vysoká. Jo? Pro porovnání, vlastně, když se otevřel ten krizový rámec, tak řekněme rok 2022 do letošního roku 2024, tak třeba Polsko přes ten institut té mimořádné státní pomoci do toho
agrárního potravinářského komplexu, teda u nich je to včetně rybářství, uvolnilo asi 4 miliardy euro navíc. Česká republika, řekněme tak 90 milionů euro, což je úplně řádově někde jinde. Teď to samozřejmě ještě bude doplněno tou speciální kompenzací ještě na ty sady, ale tady z velké části z evropských peněz a něco se tam přidává státní. No ale ta vlastně kompenzace na sady má být jen asi 100 milionů z českých. 100 milionů z českých, no, 100 milionů z českých. A ani by se to asi nemělo zařizovat tady ty státní podpory. Ale jako je to obrovský rozdíl a je to o tom... Ale 100 milionů korun. 100 milionů korun. Přesně. Ano. To nejsou eura, to jsou koruny v tomto případě. A tady ty vlastně kompenzace v těch členských státech byly opravdu hodně rozdílné. Některý nedali ani korunu, to je potřeba říct. Polsko na to přistoupilo takhle. Kompenzovali od cen obilovin až po energie, de facto velice široký portfolio věcí. Takže 4 miliardy v Polsku, a to jsou peníze jakoby národní nebo evropské? Národní. 4 miliardy eur z národních polských peněz versus tedy 0,09 miliardy v České republice. Tak to asi je disproporční, když to přeměříme na velikost ekonomik, na počet obyvatel. A můžeme to přeměřit. V hlavě, ale... Přeměřit třeba na tu plochu, tak řekněme, že Polsko je čtyři a půlkrát větší, co se týče té zemědělské půdy. Takže to znamená, že Česko by mělo dát vlastně necelou, řekněme, miliardu, aby to bylo srovnatelné s Polskem, a místo toho je to tedy ta 0,09 miliardy. Je to tak, na druhou stranu, aby jsme to jakoby vážili, je potřeba říct, že druhý a třetí prostě byli Italové, Francouzi, se pohybovali někde mezi 1-2 miliardama. A byly státy, některé státy Beneluxu nebo Německa třeba, který neuvolňovali nic. Jo. Takže to je prostě nejednotná politika. Na čem to záleží? Na síle lobbingu nebo na nějakých tradicích? O Polsku se říká, že pro něj to zemědělství je něco jako pro nás automobilový průmysl, taková jakoby chlouba, lajková loď ekonomiky. Čím to je vlastně, že jsou tyto rozdíly? Myslím si, že je to určitě postavením toho oboru, toho odvětví v té společnosti. Jo? Polsko se nám vlastně za posledních 10 let dostalo mezi jedny z největších vývozců potravin. Je to něco, co oni, na čím oni si velice zakládají, a samozřejmě, že je to i o tom, kolik vlastně, jaké procento obyvatel vlastně je s tím oborem spojený. V České republice zemědělství tvoří zhruba 2% hrubého domácího produktu. Myslíte, pro české politiky to zemědělství dostatečně důležité, vnímají ho i třeba v porovnání s Polskem, tak asi tam to vnímají méně důležité. Myslím si, že je to spíš tak na okraji, jako u nás. Na okraji, že to u nás jako není obor, který by byl nějakým způsobem klíčový nebo pro ty politiky zásadní. A ta pozornost se na něj upíná spíše v těch situacích, kdy jsou drahé potraviny nebo v nějaké době nestability. No a k tomu se právě vraťme. Takže teda zemědělci v této době čelí klesajícím opravdu těm, řekněme, cenám výrobním, jak to označují i statistici, třeba na přelomu roku padaly ty ceny zemědělských producentů meziročně o nějakých 20%, což vlastně je asi historicky vůbec největší propad, alespoň těch uplynulých 10-15 letech určitě ano. No ale v těch cenách spotřebitelských jsme nepozorovali. Neříkám, že by tam ty ceny měly padat o 20%, to asi nelze očekávat, ale tam byly vlastně propady, když už zlevňovaly potraviny o jednotky procent, tak se to vlastně vykládalo jako zásadní zlevnění. I politici to tak jak si hlásili do světa, že tedy potraviny zlevňují.
Tak jak to je? Mají potraviny podle vás další prostor k tomu, aby zlevňovaly? Když přihlédneme k tomu, jak výrazně vlastně zlevnili, jak jsou nuceni zlevňovat s ohledem na ty burzovní ceny ti zemědělci? Tak je to otázka jednak vlastně těch ostatních vstupů, to znamená těch dopadů na ten potravinářský průmysl, kde vlastně myslím si uvědomit, že chleba, nevím, tak teď může stát třeba 50 korun a že nějak ta mouka z něho dělá nějakých 8% těch nákladů. Jo. To znamená, že vlastně výroba té potraviny z velké části vlastně závisí na těch ostatních vstupech do toho procesu, nejenom na ty vstupní komoditě zemědělský. Takže to je jedna věc, kde vlastně se můžeme bavit o tom, jaká je cena energie u nás vůči ostatním státům, jestli je to pomoc nebo nepomoc státu dostatečná nebo nedostatečná. No a samozřejmě pak je to otázka toho nějakého férového rozdělení té marže mezi těma třema skupinama, zemědělci, potravináři, obchodníci. A tam u nás je ten trh velice liberální. Jo? Je to prostě něco, co a vlastně ty řetězce, že jo, řekněme, mají 80% prodeje těch vlastně potravin, řekněme, těch 8-10 největších hráčů, jak to tady máme. A zase jsou v Evropě státy, kde prostě existují nějaké každoroční dohody o rozdělení marží mezi zemědělci, potravináři, obchodníky. A tohle by možná byla cesta. Protože takhle vlastně už dopodrobna řešit, kolik, jak, za mzdy. A ještě u těch nadnárodních společností, co jsou řetězce, je to poměrně jako složitější. A v jakých státech je třeba tohle jednání u těch rozdělení? Tohle to je třeba každoročný proces, který se odehrává ve Francii. Uh-huh. A v České republice ty marže jsou teď rozděleny tedy jak? Hlejte, v tom je právě to, co nikdo nechce přiznat. No, je proto to, se na to ptám. Je to vlastně otázka jakýchsi obchodních smluv a neochoty vlastně to zveřejňovat. Takže to, co víme, jsou ceny těch vstupních komodit, ceny energie a tak dále. A pak je to otázka vlastně toho obchodního jednání každého toho subjektu zapojeného do toho řetězce. No ale obchodní řetězce říkají, že vlastně jdou na doraz, že tak nějak levně to nejde, nebo že jsou oni ti, kteří stanovují tu cenu správně, že to mohou být třeba potravináři nebo velké zemědělské podniky, které naopak vlastně čarují s těmi maržemi, s tou cenotvorbou a že obchodní řetězce tedy to musí tak nějak akceptovat. Tak to já si samozřejmě nemyslím. A možná ten můj pohled bude jednostranný, ale mně by se líbilo, pokud se by se řeklo například, a neříkám, že to některý obchodníci nedělají, tak taková ale třeba cena kilogramu hovězího masa, takže zpracování tolik zemědělec, tolik obchodník. Pokud nebudu dělat, řekněme, potravinářský výrobek, ale prodávám to maso, řekněme, jeden kus hovězího skotu. Jo? Takže takhle bych si to asi nějak představoval, že by to by tak bylo... Tak to je v té Francii. Takhle by to mohlo být a takhle by to bylo velice jakoby otevřený a jednoznačný, vlastně, kde vlastně pak je ta pravda. Máte jako zemědělci pocit, že tedy ty řetězce vás
zdírají z kůže, dá se to tak říct? Rozhodně. Možná to je trochu expresivní věc, to je určitě expresivní. Ale že prostě tam uplatňují svoji tržní sílu, kterou nepochybně mají. Mají dvě největší skupiny obchodních řetězců, mají přes 50% trhu. Takže uplatňují tu svoji tržní sílu nadměrně. Určitě ji uplatňují a vlastně, aby to nebylo, řekněme, tak kontroverzní, tak se tady snaží vytvořit témata oligopolů na straně zemědělců a tak dále, což si myslím, že, ano. Že je vlastně jakoby částečně jejich obrana. Takže často od nich slýcháme tedy, že za to zdražování, které jsme tady zmiňovali, nemohou řetězce, ale že za to mohou takzvaní agrobaroni. Tady je strašně zajímavý, že vlastně já pořád nevím, kdo ten agrobaron je, jako od jaký velikosti. A vlastně už je v tom takovej zmatek, že se člověk začíná vlastně ztrácet, co je velký, co je malý a co je střední podnik. Jo? Protože my máme, řekněme, 70% orné půdy v České republice obdělávají firmy nad 500 hektarů. Řekněme, že těch firm je 2,5 tisíce v České republice. A to je vlastně páteř našeho zemědělství. Pokud se bavíme o firmě zaměřené na rostlinnou výrobu třeba, která má 2000 hektarů, tak a vezmeme její obrat, vezmeme počet zaměstnanců, což znamená nějakých 25, tak vlastně podle těch měřítek velikosti podniků evropských je to malý podnik. Jo. Ty střední podniky jsou do 250 zaměstnanců, obrat 50 milionů euro. Takže vlastně tyhle ty firmy z pohledu nějakého porovnávání by vlastně měly být malý. Samozřejmě, že u nás jsou daleko větší farmy než v řadě evropských států, ale naše výměra je nějakých průměrná, nějakých asi 110 hektarů na subjekt. A třeba ve Francii, řekněme, něco mezi 70 a 80. Už se to tam taky vlastně víc vlastně integruje a vlastně to hospodaření ve větším je samozřejmě efektivnější. No a když si vezmeme, co kdo je to teda ten agrobaron a jak můžou ovlivňovat vlastně ten trh, tady je prostě spousta mýtů, že prostě drží tady někdo ohromný část území a tak dále. Tady máme jeden velký holding samozřejmě, politicky neustále propíraný, který drží asi řekněme 3% zemědělské půdy v České republice. Takže Agrofert. Agrofert. Druhý největší vlastně podnik drží ani ne polovinu toho. Ale nedokážu se představit, že by vlastně dokázali oni řídit ten trh z pohledu zemědělský pro výroby. To je vlastně podle mě nesmysl. Těch hráčů je tam tolik a těch vlastně, jak už jsem řekl, několik tisíc vlastně těch producentů, těch základních zemědělských komodit. Jestli to chápu dobře, tak největší zemědělský výrobce nebo producent, prvovýrobce má 3%. Ano, máme asi 3,5 milionu hektarů zemědělský půdy. A ti velcí hráči na poli obchodních řetězců mají desítky procent. Přesně tak, k tomu jsem směřoval. Takže asi tam je, pokud někde tedy oligopolní struktura vzniká, nebo něco, co se jí blíží, tak asi spíše v oblasti těch obchodních řetězců, čistě takhle matematicky. Přesně tak. A vlastně musíme si uvědomit ještě jednu věc, že vlastně my ve většině komodit, nebo ve velké části komodit, nejsme soběstační. Čili ta cena není tvořena našimi zemědělci nebo potravinářemi, ale vlastně tím dovozem. Takže asi těžko nám tady někdo v České republice může tvořit cenu zeleniny, když jsme soběstační z 30%. To podobné je u ovoce některých druhů.
To podobné je u vepřového masa, kde jsme soběstační ze 45%. A když si vezmeme třeba takový segment mléka, kde jsme teda špičková země z pohledu užitkovosti a produktivity těch chovů, tak vlastně máme poměrně výraznou nadprodukci, to znamená, že jsme, že naši soběstačnost převyšujeme asi o nějakých 35%, ale vlastně nejsme to tady ani schopni zpracovat. Čili my více než jako jednu třetinu toho mléka vyvezeme z České republiky. Berou to vlastně velké mlékárny v Německu, převážně vlastně hodně velká část západních Čech se vlastně ta produkce odchází do Německa. No a z toho, co tady zůstane a zpracovává se, tak vlastně jenom 50% se zpracovává v českých mlékárnách. Těch druhých 50% už se zase zpracovává v mlékárnách zahraničních, které jsou v České republice, patří z velké části zase nadnárodním společnostem. Takže ta... To jsou ty velcí potravináři. To jsou ty velcí nadnárodní potravináři. No, Miller Milch, Lactalis a tak dále. A to je vlastně, si potřeba uvědomit, že jak by to ty agrobaroni nebo vlastně tady to celý řídili a dělali. Jo? To je vlastně ekonomický nesmysl, který vlastně nám tady ve společnosti je sdělován, nebo neustále se o něm mluví, ale já si myslím, že ta síla tady neexistuje. A je dobrý si prostě říct tyhle ty čísla. No, někdo říká, že ti agrobaroni jsou mezi těmi potravináři právě. Že to jsou jako, spíš tedy ne agrobaroni, ale jakcí si potravinářští baroni. A že ty pak, to říkají zase spíš ty řetězce, že oni jsou teda určitě příjemci už té situace tak, jak tím zahýbou ti, když ne agrobaroni, ti potravinářští baroni. Zase ukazoval jsem tady ten příklad toho mléka, tak určitě tady existují skupiny, které jsou propojené jak zemědělským, tak třeba s mlékařským odvětvím. Ale říkám, ten podíl na tom trhu z pohledu ty prvovýroby toho objemu mléka a toho zpracování je takový, jaký je. To znamená, že vlastně český subjekty zpracovávají 50% té produkce, což není 50% naší spotřeby, je to méně. A hlavně ten lídr, že jo, tady to znamená Madeta, není nějakým způsobem vlastně propojená na zemědělskou prvovýrobu. Jo, takže to je odpověď na to. Takže ty ceny jsou tvořeny faktory typu ceny na burze, ceny dovozu. Přesně tak. A pak už vlastně zbývá malý manévrovací prostor, řekněme, pro ty, kteří jsou označovány i třeba za ty agrobarony. A je to tak. Určitě a pak je to už o těch jednotlivých komoditách. To znamená, pokud tady existuje výrobce, který má třeba silný postavení v některých z těch komodit nebo potravin, tak samozřejmě jeho pozice je pak jako pevnější. Jo, na druhou stranu nedokážu si představit, jakože by dokázal ten trh jakoby řídit. No a kdyby vstoupila v platnost legislativa nebo takový postup, jaký je v té Francii, to znamená, že by se dělily ty marže, tak jak by to teda probíhalo ve vás? Tam je na to speciální legislativní předpis, takže je tam nějaký pravidla, jak se to sjednává, jestli a kdy do toho vstupuje stát. Ale já nejsem legislativec a nedokážu úplně říct, jestli my jsme schopni něco takového tady
na našem liberálním trhu prostě zavést. Musíme si uvědomit, že řada těch států má nástroje, které jsou pro nás jakoby absolutně jako řekněme trochu sci-fi. Podívejte se na náš trh s půdou. Jsme jeden z mála států Evropské unie, kde není de facto žádná regulace trhu s půdou. Řada států má omezení vlastnictví na fyzickou osobu, má omezení prostě na právnickou osobu, má určený pravidla, jak vlastník tu půdu může prodat, to znamená nějaká ohlašovací povinnost, posuzování komisí, nabídky pro sousední hospodařící zemědělce a tak dále. Takže tam jsou neuvěřitelné prostě tady v tom regulace. A u nás prostě to odvětví není regulovaný a zase jsme hodně malej trh. A to jsou důvody i toho velkého ovlivňování nás ze zahraničí a pak případně nějakým silným postavením viz řetězce. Takže museli potraviny podle vás tak zdražily. Když jsme tady říkali máslo 43%, vajíce 42% za poslední 3 roky. Nebo protože podle ekonomů, a netýkalo se to jenom obchodních řetězců, zemědělců, potravinářů, ale energetických společností a tak dále. V tom roce 2022 se opravdu rozšířil fenomén tzv. Maržové inflace, kdy různé podniky napříč sektory si prostě navyšovaly ceny nad ještě to objektivní zdražení, o kterém jste tady hovořil, všech těch energií, vstupů, všeho, to nikdo nepopírá, že k tomu došlo, ale že jak si využili toho příběhu té války na Ukrajině, toho strachu lidí, toho vlastně chaosu určitého, který vznikl, té nejistoty z budoucnosti a že vlastně zdražili nad rámec toho objektivního růstu náklady. Takže podle vás, kdyby třeba čistě hypoteticky, kdyby nebyla ta oligopolní struktura na tom trhu obchodních řetězců, bylo by to zdražení těch potravin takové, jaké jsme pozorovali, nebo které stále pozorujeme? Já si myslím, že tady je vždycky srovnání dobrý s těma okolními státama. Protože si myslím, že když sleduju vlastně ceny, za které se prodávají ty zemědělské komodity, to znamená i ty vstupy do toho, ty zemědělské prvovýroby do toho potravinářského průmyslu, tak vlastně tam nejsou zásadní rozdíly. Spíš, že se to tady prodává levněji, to, co jsem říkal. Takže tam bych vlastně žádnou přirážku na těch maržích už jako neviděl. Tam, kde já jsem to spatřoval, tak samozřejmě byly najednou hnojiva. Ty vstupy byly samozřejmě obaly v potravinářském průmyslu, kde si taky myslím, že to zdražení bylo víceméně hodně vlastně dělaný dopředu, než se jim vlastně do té výroby propadly ty náklady. A takových položek bychom mohli hledat daleko víc. A nedomnívám se, že by prostě tady byly prodávány do řetězců ty potraviny dráže, než jsou prodávány v okolních státech. No ale pak z toho tedy vychází to, že tím viníkem musí být ty řetězce. Protože když se podíváme třeba na graf Eurostatu, tak tam mě jasně plyne, že to zdražení potravin v České republice v roce 2022 bylo dramaticky výraznější než zdražení v průměru v Evropské unii. Což může být částečně dáno, že přece jenom jsme blíže Rusku, že možná tady byl dopad toho zdražení energií vyšší, což byl, o tom ostatně svědčí vyšší inflace, než v průměru v Evropské unii, ale přesto. Tam byl skutečně nárůst dramatický, já jsem to připodobnil k tomu, zatímco v Evropské unii ty ceny potravin vyšplhaly na nějaký kopec, ano, tak u nás jakoby vyšplhaly na vysokou horu. No, daleko vyšší ta hora je než ten kopec, což je mimochodem důvod, proč teď vlastně mohou politici mluvit o
zlevnění, které nedochází, k těmuž nedochází v průměru v Evropské unii. Protože my teprve scházíme teď z té hory, a protože ta Evropská unie tam ani nikdy nevystoupala na tu horu, ta zůstala na tom kopci, takže my pořád, i když ty ceny klesají, tak pořád jsme nad úrovní toho kopce, kam nejvýše ty ceny vystoupaly v průměru v té Evropské unii. Ano, já si tohle to určitě myslím, v tomhle tom s vámi souhlasím a myslím, že teď už je prostě řada na těch spotřebitelích, aby tu cenu prostě neakceptovali. V těch obchodech? V těch obchodech. Takže podle vás ty obchodní řetězce prostě v tomhle sehrály Podle mě v tom sehrály zásadní roli, ale nedokážu posoudit úplně tu úroveň zpracovatelů, protože tam nám samozřejmě do toho jdou další, jakoby, řekněme, body nebo důvody, které je potřeba zvážit, a to je třeba rozsah a úspory z rozsahu. A vlastně my si tady říkáme, že tady máme něco velkého, ale my stojíme proti obrovským zpracovatelským podnikům na západ od nás, který ty potraviny dokážou dělat enormně levně. Jo. Takže to, ale myslím si, že ten první důvod je zásadnější než toto. To znamená řetězce. Řetězce. Takže to jsou podle vás ty klíčové věnice té potravinové dráty. Ano, ano, myslím si a myslím si, že ještě vlastně je tam jeden aspekt vlastně a to je ten stát, že jo? Protože musíme si říct, že já jsem tady o tom mluvil na začátku, pokud někde od roku 22 to vysto Polsko natečou do ekonomiky 4 miliardy euro do tady toho segmentu, tak to samozřejmě taky musí být někde vidět. To je jakýsi doping, který samozřejmě pomáhá. Nicméně i pan premiér vlastně vyrazil oni někde na podzim nakupovat do Německa. Stal se z toho hit sociálních sítí a zjistil, že tam tedy je dražší Coca-Cola, Nutella, ano, další produkce. A mě vrtá hlavou, jak tedy za to mohou být viny, jak někdo říká, ty zemědělci. Co vyrábí český zemědělec, nebo prodává, co pak je obsaženo v Coca-Cola? Nebo v Nutelle? Tak to je úplně mimo tohleto. To prostě samozřejmě se českých zemědělců netýká. Ale vlastně ani nevím, jak to mám komentovat. Jestli třeba zatím nejsou potravináři velcí. Protože pak už zbývají opravdu jenom ty obchodní řetězce. Protože tady můžeme jasně vyloučit právě ty zemědělce. V případě těchto dvou produktů. Ano. Podle mě, já jsem jaksi laik z tohohle hlediska. Ale vnímám to tak, že Nutella, Coca-Cola, některé další produkty, tam je prostě ten vklad toho českého zemědělce, jak říkáte, nulový. Nulový, ale já jsem, jako myslím si, že opravdu je důležitý si vlastně i uvědomit velikost toho našeho trhu. To, v čem jsme soběstační, to, co jsem tady jakoby říkal, vlastně, co může ten zemědělec vlastně z pohledu té cenotvorby vlastně dokázat, jo, na tom trhu. Třeba v zelenině. Asi toho moc nedokáže. Jo. Soběstačnost. Má být Česká republika soběstačná? Nemá. Někdo říká, že žádná země světa není soběstačná. Dokonce prý ani Severní Korea, která je jinak izolovaná totálně ve vysoké míře od okolního světa. Tak je to, jsou tam dvě věci takový rozhodující. Za prvé, nelze mluvit o soběstačnosti 100% ve všem. To je samozřejmě nesmysl. Ale myslím si, že v určitých základních zemědělských komoditách to prostě smysl dává. Svět není ideální, prostě otřesy a změny můžou přijít. A je dobře, když
když se můžeme prostě spolehnout aspoň z nějaké části sami na sebe. Což je jakoby takový ten pohled toho státu, jak si myslím, že by to měl brát, a myslím si, že by tak to měl být i ten sektor vlastně utvářen k tomu, aby i ty dotační schémata a tyhle ty podmínky určitým způsobem zajistily, když ne plnou soběstačnost, tak třeba na nějakých 70-80%. Nehrozí zdražování? Teď mi řekni, tak když teda bychom chtěli soběstačnost třeba v oblasti těch jablek a ti Poláci teda používají ten doping, ti mají 4 miliardy, jak jste o tom hovořil, my máme mají tam zlomeček, jiný zdanění a tak dále. No, to můžeme ještě probrat, ale dobře, teď jsme čistě u tohohle dopingu, tak oni přece ta jablka mohou vyrobit levněji, část z nich dovést k nám, budou pořád levnější než u nás, takže i ten český spotřebitel bude vlastně těžit z toho polského dopingu. No a teď my, když budeme chtít být soběstační v tom té produkci jablek, tak zakážeme třeba ten polský dovoz. Já se nemyslím. Pádem budou tady ta jablka sice s českou vlaječkou, ale budou dražší než ta dotovaná polská. Ano, ale třeba zrovna jablka a vůbec ovoce má ještě několik dalších jakoby rozměrů. Je to prostě třeba rozloha těch trvalých kultur v té krajině. Je to něco, co vlastně se i při tomhle tom by mělo zvažovat, co to vlastně přináší celkově vlastně tomu venkovu nebo té České republice. A já neříkám, že musíme být soběstační ze 100%, ale tomuhle rozumím. Buď tu výhodu musíme vyrovnat, a nebo nikdy nebudeme schopni vlastně tomu konkurovat. Ale nám se tady dějou daleko třeba horší věci, že my prostě vyvezeme obilí krmní třeba tamhle do Španělska, tam se z toho vykrmí prase a to vepřový se nám vrací vlastně zpátky. A tam si myslím, že je to i o tom vlastně, jak chceme být úspěšní a vlastně co vlastně si představujeme, že nám tak jedna vložená koruna nějaký podpory do toho zemědělství přinese. Že? Protože tady se vlastně u nás vlastně realizuje řada takových věcí, které moc nemají logiku. Jo? Třeba konkrétně u toho vepřového víme, že by nám to přineslo nějakou vyšší přidanou hodnotu, kdyby jsme vlastně dokázali část toho obilí, jehož jsme velký vývozce, prostě tady skrmit. Přineslo by to samozřejmě nějaké investice, práci a tak dále. Další příklad je třeba hovězí skot. My jsme jeden z velkých producentů a vývozců hovězího skotu, ale vyvážíme ho v živým. Jo, takže zase. Nepřemýšlíme nad tím, co by nám ten výkrm toho skotu a to zpracování tady na našem území mohlo přinést. To znamená zase, mohli bychom se bavit o pestrosti vlastně i té krajiny, že? Protože pokud by se začalo s výkrmem skotu, kdyby se rozšířily monogastři, myslím, prase ta drůbež zase to přinese do té krajiny nějakou změnu. Jo? Takže tohle to jsou benefity, které nejsou úplně jenom o tom, čistě v ekonomickém pohledu, ale jsou to i nějaké benefity, které vlastně působí na celou tu krajinu. Je tohle ale o soběstačnosti nebo spíše o, řekněme, navýšení přidané hodnoty toho českého zemědělství? Protože určitě souhlasím, že přínosnější je si to vepřový tady zpracovávat a netahat krmiva do Španělska, protože s tím dovozem toho španělského vepřovýho my dovážíme tu práci toho španělského řezníka nebo toho zpracovatele toho masa, což je úplně zbytečný, když se to můžeme dělat tady. A. Stejně tak mléko, že my vyvezeme mléko do Německa nebo káma, nebo do Rakouska, dovážíme sýry, kdy ten potravinář, který ten sýr vyrobil, samozřejmě tého práce, ale ty plody zůstávají v tom Německu nebo v Rakousku. Tak je to o té soběstačnosti nebo spíše o zajištění
té produkce s tou vyšší přidanou hodnotou. Jinými slovy, krmivo, teda vepřové raději než to krmivo jenom, nebo ty sýry raději než pouze to mléko, nebo to zpracované hovězí radši tady, než vyvážet živý skot. Tak já si myslím, že se to prostě propojuje. Jo? Že prostě my bychom si měli stanovit strategicky, jaký chceme, z kolika procent chceme být v určitých oblastech soběstační. To samozřejmě závisí i na těch podmínkách. To znamená, jestli tady vůbec tu produkci jsme schopni vytvořit v tom rozsahu. A pokud ano, tak vlastně pak už tam přichází toto domyslet tak, aby vlastně to bylo i rentabilní a aby to vlastně tomu státu něco přinášelo. A tohle to si myslím, že je třeba obrovská naše slabina, jo? Že my dokážeme vyrobit kilogram vepřového de facto stejně v těch špičkových chovech za stejné ceny jako Španělé nebo Dánové, ale váze nám tady to zpracování, to jatečnictví. My tady nemáme žádné fabriky typu Dánska nebo Španělska nebo Německa, kde prostě se dokážou jak ve vepřovým nebo ve hovězím skotu porazit 10 000 kusů týdně. Naše porážky jsou prostě menší, řekněme 3 000 plus minus, tak možná někde třeba trošku víc a tak, ale tohle to jsou jako obrovitánský rozdíly i v těch nákladech, které se samozřejmě pak propadají i do té ceny. No a jak to ty Španělé, Dánové, Němci teda zvládli, že jsou z nich ty velmoci v oblasti vepřové, že mají tu vysokou přidanou hodnotu? No, vždycky tam to bylo, musel tam být nějaký ten impuls, že, který je k tomu vybudil k té realizaci takových velkých infrastrukturálních projektů i s podporou toho státu. Jo. Vždycky tam musí být něco, co vlastně rozhodne o tom, že se do toho půjde, protože tohle to většinou se děje s pomocí státu. Jo. V Dánsku stát vlastně zaštítil třeba výstavbu tady toho obrovského jednoho z těch komplexů. Samozřejmě, že pak ty chovatelé jsou tam na tom nějakým způsobem zainteresovaní. Ve Španělsku, že velký tlak byla vlastně jejich obrovská nezaměstnanost, kterou tam měli. Museli to nějak řešit. To jsou vlastně, když pak se hledá řešení pro nápravu nějakého problému, tak pak to samozřejmě přichází. Tak možná v tomhle hledisku jsme šťastní, že jsme ještě neměli tu krizi, ten problém, který by nás přinutil hledat ta řešení. Nebo jsme prostě nevyužili ten správný moment a když to tady bylo, třeba ten obrovský propad produkce vepřového masa, tak jsme to prostě přijali. Přijali? Přijali jsme to. Takže ta podpora těch států je třeba dotační nebo... Ano, ano. Takže, jestli to chápu podpora, dobře... Podpora dotací, jako samozřejmě těch investic, podpora sdružování těch chovatelů do nějakých družstev, tak, aby vlastně to bylo čím dál tím víc efektivnější. A samozřejmě pak tam nastává i jiný druhy podpory. Že? Já jsem se tady toho lehce dotknul. Ty daně? Daně samozřejmě u nás. Zemědělci daní 21%, tam má francouzský zemědělec, jestli se nepletu, tak teď 12% má. Jsou tam různý podpory. Co se týče... Poláci mají kolik daní? No to je zajímavý. Poláci vlastně mají takzvanou zemědělskou daň. A vlastně ta združuje vlastně to danění toho zemědělce. To znamená, má v tom majetkové daně, má v tom zdanění, řekněme, dotací. A vlastně tak já to nedokážu úplně přesně porovnat, ale samozřejmě tam nějaká určitá výhoda toho polského zemědělce. Pak samozřejmě část zemědělců polských do určité velikosti, tak jim stát vlastně přispívá
na důchody a tak dále. Takže to jsou vlastně hodně složitý, jakoby tam není žádná jednota toho prostředí, tak se to velice špatně porovnává, ale tady ty disproporce tam jsou. Takže dotace, daně a vytipovat si nějaké odvětví, jako třeba Dánové, Španělé, vepřové, nebo jak vlastně a proč, když už se o tom hovoří celkem dlouho, já se pamatuju, že to už je snad 10 let, možná víc, když jsem četl právě studii v nějakém odborném zemědělském časopise, že problémem tedy České republiky je přesně toto, ten vývoz s tou nízkou přidanou hodnotou, to znamená to mléko a to krmivo, to obilí a živá zvířata na místo prostě už toho zpracovaného produktu, který rovnou může jít na pulty těch obchodů. Určitě ano. No. Já si myslím, že to mléko je ještě, to má ještě tu hodnotu přidanou nejvyšší, jo, tyhle ten živočišný produkt, ale samozřejmě obiloviny. To je trochu takové drancování, ne? České republiky, se dá říct. Vyvážení s velmi nízkou přidanou hodnotou a protože od toho se pak odvíjí třeba i nízká úroveň mest. Protože určitě. Kde není přidaná hodnota, nemůžou být vysoké mzdy. Když ti Španělé zpracovávají to maso, tak prostě ten zaměstnanec v tom masném průmyslu může si říct, že tam je vyšší marže, pak že vyšší přidaná hodnota je o vyšší mzdu, než ten český zemědělec, co mu tam dodá ty krmiva. Jo, určitě s tím souhlasím. A já si trošku myslím, že my se bojíme jakoby u nás těch velkých projektů, jo? Že všechno, co je velký, tak jakoby u nás na to nahlížený špatně, ale musíme si uvědomit, že vlastně ten trh čím dál tím víc jako i s těma potravinama ovládají prostě ty nadnárodní společnosti. Mají v tomto zacílení výroby, kdyby se třeba Česko chtělo stát velmocí ve vepřovém nebo hovězím, nebo nevím, větší šanci uspět velcí zemědělci nebo řekněme malí, střední, protože nyní je určitý boj o dotace, došlo k určitému přeskupení dotací za této vlády, kdy vlastně se spíše je tam jakási snaha přidávat těm malým. Určitě, to je bez debat, ta debata kolem redistributivní platby, to už je skoro bych řekl něčím stálým tady na tom, v tom zemědělském prostředí. Ale já bych chtěl začít jinak. Já bych chtěl říct, že co se týče rozdělení dotací, tak i před tady tím konfliktem o redistributivní platby byli malí zemědělci vždy zvýhodněni v České republice. Řada těch podpor má zavedenou takzvanou degresivitu, to znamená, že s větším počtem hektarů ta sazba klesá. Byli zvýhodňováni u investičních dotací, měli speciální obálky. A pokud jsme kdykoliv před zavedení redistribuční platby přepočetli třeba tu dotaci na hektar nebo na jednotku produkce, tak ten malý zemědělec byl zvýhodněný. Otázka je, že kdo je ten malý zemědělec. Jo? No a jak je to definovaný? Ten je do kolika malý zemědělec? No právě, že to vlastně nevíme, do kolika hektarů by to mělo být. To prostě není. No ale teď to nějaké z té legislativy, že? No teď ministr nebo ministerstvo řeklo, že prostě podpoří malé a střední a dali tam úroveň 2000 hektarů. Ale to tam strašně. V legislativě je malý, velký, střední podnik a jsou tam dvě kritéria, to je počet zaměstnanců a obrat. Takže takhle se to asi prostě úplně přepočítávat nedá, ale prostě tady to existovalo. Ale my, naším problémem v tom dotačním schématu není jakoby malý, velký, si myslím. Ale myslím si, že spíš je to ještě to, co vlastně to ničí je i to zaměření těch dotací, že máme velký jako fokus na ty environmentální věci a na ekologické zemědělství a tak dále a vlastně
umožňujeme tady velký počet vlastně produkce vlastně extenzivní nebo neprodukce extenzivního charakteru. Jo. To znamená, že... Co to je neprodukce extenzivního charakteru? Neprodukce čárka extenzivní charakter toho zemědělství. To znamená, že to se, do toho se dává poměrně u nás dost peněz a myslím si, že to vlastně to prostředí hodně velkým způsobem ničí. Jo. To znamená, že my máme v současné době, já jsem to tady říkal, asi 70% orné půdy v těch společnostech nad 500 hektarů. Máme naši zemědělskou půdu rozdělenou, že asi zhruba těch 3,5 milionů hektarů máme přes 2 miliony orný a 1, něco milionů prostě těch trvalých travních porostů plus nějaké věci, jsou trvalé kultury a tak dále. A my potřebujeme jako vymyslet takový schéma, aby vlastně nám to umožnilo to, že ty zemědělci budou prosperovat a asi nebudou prosperovat jenom vývozem a bez žádný přidané hodnoty, která je buď v té živočišní výrobě nebo v nějakých speciálních plodinách, ovoci, zelenině nebo tak. A to znamená, že oni budou vlastně chtít to obdělávat a produkovat a přitom vlastně nám to zajistí to, že ten obor bude jako sám o sobě jako rentabilní a bude přinášet i ty ostatní benefity, to znamená údržbu krajiny a tak dále. My se spíš soustředujeme na to odzadu. Jo? Takže v současné době vlastně se stalo to, že ty malí zemědělci třeba do těch 150 hektarů mají řádově, řekněme, nebo dvakrát, tři, nebo třikrát po odečtení těch nákladů vyšší profit z toho hektaru, co se týče dotací. No a úplně jsme tady zapomněli vést tu debatu, jestli, jak říkal předminulý ministr, to vychylování kyvadla není moc, kolik by měla být ta dotace, o kolik by měla být větší na tu produkci, pokud tam nějaká je. Jestli to nespůsobuje jenom to, že prostě ty pozemky se de facto zatravňují, vlastně dělá se na tom pár ovcí a ty lidi třeba mají jiný zaměstnání. A mají to jako vedlejší příjem. Tohle to my vůbec neřešíme. Když se podíváme na ty malé farmy, třeba do Polska nebo do Itálie, když se tam někdo jede podívat a třeba vidí konkrétně to ovoce, to jsou všechno malé rodinné farmy, které vlastně potřebují tu produkci, potřebují vlastně dělat ty jablka, aby vlastně přežili. Jo? Jim se nevyplatí prostě to zatravnit a dát tam na to ovce. A tohle to je... A u nás jim to vyplatí. U nás mají vysoké dotace. Ano, relativně vysoké, ano, dotace. No, relativně vysoké dotace. A to není vlastně o tom prostě... Já mám jako obrovský respekt těm lidem, kteří na to dělají vlastníma rukama a na těch rodinných farmách. Ale opravdu k těm, co se tam jakoby držou. A ty si myslím, že by měli být adekvátně ohodnoceni. Takže část těch malých, řekněme, se veze. Určitě. A... Kde ta produkce zkrátka vůbec neodpovídá tomu, co... jaký je smysl těch dotací? Že? No tady vlastně se často diskutuje ten termín, kdo je vlastně aktivní zemědělec. Jestli tohle to a co za to budeme považovat, toho aktivního zemědělce. To se tady bohužel nepodařilo úplně jakoby rozlousknout. Takže ten aktivní zemědělec je pak ten, kdo zkrátka to zatravní a má tam 4 ovce. V současné době ano, je to vlastně i ten, kdo je vlastně přihlášený jako zemědělský podnikatel v registru a ať už to obhospodařuje, ať už si to všechno dělá ve službě, pokud tam třeba má kvalitní půdy a může to celý udělat ve službách, tak tohle to všechno jsou možnosti, jak u nás vlastně zemědělským
hospodařit nebo podnikat. A ta redistribuce samozřejmě znamená nové peníze pro tyto malé zemědělce. Ano, redistribuce prostě znamená to, že jsme se rozhodli tady v Česká republika nebo současná vládní koalice, že přesune 23% z těch přímých plateb vůči těm malým na těch prvních 150 hektarů. Jo, to znamená, ostatní členské státy povětšinou přesouvaly na ty spodní úrovni, to znamená 10 je minimum, co se musí přesunout, takže je to 10, 12, někde 13%. A v Česká republika si vybrala tu cestu 23, maximum je 30, to samozřejmě nemá nikdo. A způsobilo to tady i při z pohledu těch posledních dvou let obrovský tlaky, protože je to velká část peněz. Jo, musíme si uvědomit, že pokud ten subjekt hospodaří na pronajatý půdě a u nás se hospodaří ze 73% na pronajaté půdě, tak vlastně dostává celý ten sektor z těch přímých plateb 20 miliard. My jsme se tady rozhodli, že tady tu část přesuneme vůči těm prvním hektarům, tím se sníží těm středním podnikům, zejména těm prostě na ta platba na ten 151. hektar a dál. A my vlastně z těch 20 miliard vlastně se říká, že 13 až 15 miliard podle průměrní ceny pachtů je vlastně výdaj těch zemědělců na ty pachty. A teď se nám vlastně, v kterým byla započítávána i ta původní daň z nemovitostí, protože tu většinou vlastně v tom pachtu má obsaženo i zemědělec a platí za to vlastníka. Pak došlo k navýšení v rámci konzolidačního balíčku o 1,9 miliardy na daní z nemovitosti, takže my vlastně můžeme říct, že z těch přímých plateb ty zemědělci zhruba 3/4 přerozdělují buď vlastníkům, anebo státům. Buď tedy na daní, nebo na pachtovním, neboli tedy na pronájmu té zemědělské půdy. Přesně tak. Takže chápu-li to dobře, tak jeden problém je tedy to samotné rozdělení těch dotací, že jdou hodně na ty neproduktivní malé zemědělce, nebo kteří mají nějakou malou produkci a další věci, takže... Ale to může se týkat i velkého. Jo? Já ten velký to můžu udělat taky. Jo? Já jsem tam spíš chtěl ukázat, že my máme v ekologii asi 15%, většina států má tak 7-8 ty rozlohy. Polsko má dokonce, myslím, ještě méně, asi polovinu toho, co je ten průměr. A když se podíváme na to dotační schéma, tak z toho druhého pilíře je tam povinná obálka na to, na ty ekologicko-klimatizační, klimatické vlastně podpory. Tam by měla být zhruba 35%, a my dáváme 56%. Proč ve všem dáváme víc, než musíme? Nebo proč? No a já to si to vysvětluju tak, že to je jakoby záměr. Prostě my chceme podporovat vlastně tento způsob asi hospodaření. Malé? Ne malé, tady v tom případě myslím ty s nižším jako zaměřením na produkci, víc ekologické a tak dále. A je to rozumný postoj podle vás? Tak my jsme tady začínali z pohledu ceny potravin, tak vlastně z tohohle pohledu ne. Vede to k dražším potravinám. Ano, vede to samozřejmě k dražším potravinám a měli bychom to vlastně víc vybalancovat a řešit to ty větší procenta, až vlastně si myslím na to budeme jakoby víc mít. A politici, kteří o tom rozhodovali, tak jak se si toto neuvědomili, nebo prostě ta ekologie je pro ně natolik důležitá, že jí dali zkrátka přednost? Ano, já si myslím, že jako z velké části to, jak jsme se z začátku bavili, jestli to zemědělství je tady
jakoby dobře nebo nějak takhle vnímáno, tak to je tím, že vlastně se úplně přestalo hledět na tu ekonomickou rovinu toho vlastně podnikání. Víc nás zajímá ta krajina. Musíme si uvědomit, že ty čísla i ta společnost je nastavená tak, že zemědělské školy nám neprodukují moc zemědělských odborníků, spíš tam produkují lidi, jako jsou krajinní inženýři a lidi spíš tady s tím zaměřením, tak vlastně ta společnost se na to pak takhle kouká. Jakože to zemědělství není tak důležité? Že jsou důležitější věci, jako je biodiverzita, jako je prostě ráz krajiny a tak dále, ale to neznamená, že to chci jako nějakým způsobem negovat, ale vždycky jsme si měli uvědomit, že bez toho, bez té ekonomické roviny, bez toho, že to bude vlastně provozu schopné, tak to bude, pokud to takhle nebude, tak to bude mít jenom větší a větší vlastně dopad na ty náklady státu. Jak je možné, že v tomto ten stát jedná, řekněme, nevýhodně vůči těm zemědělcům a třeba v oblasti velice mediálně skloňovaného zdanění tichého vína, tak tam vlastně ten stát jakoby vyšel vstříc té jedné skupině konkrétně vinařů? Já si myslím, že by to byl takový jako poslední hřebíček do rakve tomu vinařství. Jo? Že prostě asi se ty lidi uvědomili, že pokud to v tomhletom našem středoevropském evropském prostoru není vlastně standard, uvědomili se asi to, že ta cena tady na tom trhu je prostě tvořená vlastně tím dovozem, protože my jsme ve víně soběstační asi z 25-30%. Takže už by to bylo opravdu jakoby zásadní pro tu českou produkci. Ještě závěrem vlastně mi dovolte se zeptat, co byste vlastně vy udělal, kdybyste se stal ministrem zemědělství a mohl rozhodovat zcela jaksi podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, co by bylo vaše priorita, jakoby, a možná jste takový, řekněme, osvícený diktátor, že byste skutečně mohl naordinovat cokoliv ze dne na den. Co by to bylo? Tak to, v oblasti zemědělství. Jste mě rozesmál tady tou otázkou. Já si myslím, že začal bych asi tím, že tento odvětví potřebuje nějakou stabilitu a předvídatelnost. To tam z mýho pohledu naprosto chybí. Když bych chtěl měl uvést příklad, tak dotační politika, ta evropská, jsem tady řekl, že prostě víc jak, ale že znova to zdůrazním, že z těch zhruba 35-40 miliard dotací, které každý rok do zemědělství jdou, tak asi řekněme podle roku a podle toho, kolik se rozhodne stát dávat těch národních dotací, tak zhruba 70% vlastně jde z evropského rozpočtu. Čili ten výdaj státu fakticky, který nemá na příjmové stránce rozpočtu, je jenom těch 30%. A já bych si přál, aby vlastně nedocházelo k tomu, že živočišná výroba, která například je u nás závislá na těch národních dotacích, nebyla vlastně ovlivňovaná tím, jak se dohodne ministr zemědělství s ministrem financí nebo v jakým kondici je státní rozpočet, ale spíše by byla ovlivňovaná tím trhem a jak se tomu danému odvětví daří. Takže pokud máme notifikovaný národní programy, dejme tomu na 5 let, jak bych si představoval, že prostě budou stabilně vyhlašovaný, budou předvídatelní. To je jeden vlastně z těch věcí, jak by vlastně ty určitě to pomohlo a stabilizovalo to podnikání. Takže stabilita a předvídatelnost toho prostředí.
Za další bych si představoval zásahy do toho dotačního schématu. Takže se vrátit do opatření vlády současné, ta redistribuce. Ta redistribuce, určitě si myslím, že to nejde udělat takhle od stolu, ale je potřeba si prostě říct, kolik tam má být na jeden hektar nebo na jednotku produkce rozdíl a prostě opravdu, aby byly spravedlivě co nejvíc odměněni ty rodinné farmy a ty zemědělci, který samozřejmě na tom makají, ty malí. A ne ty vlastně... No, ale jde to nějak rozlišit. Určitě to jde. Jde to rozlišit. Buď tím opatřím aktivního zemědělce, kontrolu produkce, jde to prostě koho budeme považovat za, jak jsem řekl, za toho aktivního zemědělce. Protože takhle mi to vychází, že házíme peníze do černé díry. Určitě, spoustu těch peněz de facto... nemá pro nás ten multiplikační efekt. Jo, to jsou miliardy. To jsou miliardy, no. A jestliže si vám, že jestli ziskovost letos toho odvětví bude 4 miliardy, tak si vemte na ten dotační objem, to je to dost tristní. Takže to je jako, bych viděl jako další krok. Pak samozřejmě to dotační schéma by mělo být prostě opravdu zaměřený na tu podporu ty přidané hodnoty. Si myslím, že to je důležitý a že bychom opravdu ty peníze neměli takhle jenom tak házet z boka. Takže možná už té prvovýroby ty vyšší přidané hodnotě? Tak ono to spolu souvisí, že jo. To je vidět, jako jiná přidaná hodnota je, jestli se rozhodneme, že prostě polovinu těch obilovin vyvezeme, anebo jestli vyvezeme jenom jednu čtvrtinu a další, tu druhou čtvrtinu tady prostě dokážeme skrmit těm zvířatům a něco z toho vyprodukovat, místo toho, aby jsme to dovezli. Takže více dotací, řekněme, větším a více dotací, řekněme, na tu vyšší přidanou hodnotu. Větším určitě těm, co... Nebo aktivním. Aktivním. Takhle jako bych to říkal. Mně se vůbec nelíbí pořád, jak se tady dělá malej, velký, jako střední. Rozhodně se musí něco teď stát a udělat s tou podporou těch středních farem, nebo těch jakoby... Ty jsou bytý nejvíc a ty, co prostě nemají ty možnosti těch třeba větších skupin. A těch agrobaronů. Řekněme agrobaronů, ale já už jsem slyšel, že prostě za agrobarony jsou označovaný podniky, které jsou podle mě... nevím, jak to mám nazvat, jestli středního charakteru, ale mají třeba 3-4 tisíce hektarů. Jo. A má to formu buď akciové společnosti nebo družstvo. Jo. To už se mi jako úplně jako... Mně se ten pojem jako obecně nelíbí. Ale... Já jsem bral... Je to častý mediální pojem. takže já vím, že zemědělci jsou na něj hákliví, ale je slyšet se často, takže jsem v téhle souvislosti z tohohle důvodu možná trochu provokativně použil. Takže větší předvídatelnost, opatření číslo 1. Druhý opatření jsem říkal, změna toho dotačního schématu. Klidně i malý, ale aktivní. Ano, to je důležitý. A důležitý tedy s tím, aby ti střední nebyli tak byti, protože tím, jak se změnily ty dotace, tak vrací se s tím poradí nějak. Malí dostali navíc, ale ti střední teďka no a pláčí. Samozřejmě, pak je tady... Dotace na tu vyšší přidanou hodnotu přesměrovat. Ano, pak je tady další velký téma, je trh s půdou. To je vlastně náš liberální přístup vlastně z té půdy udělal, řekněme, zajímavý finanční aktivum. Tak nejsem si jistý, jestli se s tím ještě u nás nechá něco dělat, ale určitě to stojí za nějakou debatu z pohledu... nějaké ohlašovací povinnosti nebo
při prodeji té půdy. Mně se třeba strašně líbí... Takže jako ztížit její obchodování. Obchodování, ano. Myslím si, že to tu cenu zbytečně šponuje nahoru a rozhodně to prodražuje. Prodražuje i vlastně ty potraviny a tu produkci. No já sám doporučuji lidem investice do zemědělských pozemků. Celkem stabilně rostou. Já si myslím, že je to dobře to doporučovat, ale otázka je, jestli jak to mám říct, jsme to neodevřeli až moc. No. Takže chci podle vás omezit obchodování s půdou? Já bych si tam nějakou regulatoriku dokázal představit. Tak to máme čtvrtý bod. A pak samozřejmě to, co jsme tady už otevřeli, a to je ten de facto obchod a ten vztah řetězce, zpracovatele, zemědělci, to znamená nějaká dohoda o maržích. Ano, takže à la Francie. Takže kdyby bylo těchto pět bodů naplněno, předvídatelnost, dotace aktivním, dotace na vyšší přidanou hodnotu, jisté zregulování obchodování s půdou a la Francie, dělení marží, tak budou potraviny levnější, než jsou nyní? Nebo byl by ten vývoj v uplynulých dvou, třech letech příznivější pro mě, který pak si jde nakoupit do toho řetězce máslo a teď zjistí, že je o 43% dražší než před třemi lety? Tak o tom jsem přesvědčen. O tom jsem přesvědčen, že by to tak bylo. Takže vlastně levnější potraviny jsou dosažitelné. Chybí, jak se říká, politická vůle. Ano, myslím si, že jsou dosažitelné a jsou a můžeme se na to podívat v jiných státech. V jakých třeba? No v okolních, tak v Polsku, když se vyměme například, když vlastně to je to, čeho jsme se tady dotkli. Já vím, všichni jezdí do Polska, nebo jezdili lodně. Že naši spotřebitelé už v řadě míst nejsou ochotní akceptovat tady ty ceny. A děje se to prostě například na ty polské hranici někde i prostě některé typy potravin jezdí lidi nakupovat do Německa. A na druhou stranu si myslím, že to vlastně není jenom u potravin. Že? Ty jsou tak jakoby klíčový samozřejmě z pohledu toho koše, ale jezdí lidi nakupovat i oblečení takhle za hranice a tak dále. Takže nejenom potraviny jsou tady u nás drahé. Ano, to určitě rozebereme někdy jindy, ale teď jsme se zaměřili na ty potraviny. Každopádně tedy, kdyby na to opatření vstoupila v platnost, kdyby vy jste byl tím ministrem zemědělství a měl možnost je prosadit, tak tedy budeme levným nákupním na potraviny. A Poláci budou třeba jezdit k nám. Nebo tak. Aspoň nebudou u nás ty tendence vyrážet do polských supermarketů. A nebo ne tolik. Já si myslím, že Polsko samozřejmě bude významným hráčem na tom zemědělském trhu a obchodu s potravinami, to už je jasný. Mají k tomu všechny předpoklady i z pohledu kvality půd. To jsou ty vlastně okolnosti, kdy si musíme říct, jestli se nám to, co se nám tady vyplatí dělat, protože my těch kvalitních půd v České republice máme zhruba 20%. Takže jsou tady objektivní faktory. Výborně. Já vám děkuji za rozhovor. Myslím si, že jsme nakonec se dobrali tomu, že jednak kdo může za drahé potraviny, odpověď nakonec zazněla, a jednak co dělat, aby tedy byly levnější. Jo, ale bylo to, jak už jsem ke konci mluvil z posledního, bylo to teda dlouhý. Bez přerušení teda. Někdy jsem měl pocit, že ztrácím i myšlenku, jak už jsem takový překecaný. Každopádně moc děkuji za rozhovor, děkuji za pozornost, milí diváci. Povídal jsem si s Martinem Šebestiánem, zemědělským konzultantem a bývalým ředitelem Státního zemědělského intervenčního fondu na téma
proč jsou drahé potraviny. A víme to už konečně, takže děkuji. Já taky děkuji.